To je dobrý. Tak já ti hodím streamy. No. Tak, druhá obrazovka. Nevím, se teď co vyvolá. Tak. Jo no, ten písnička se hodí. Yes. Tak to jak to je písničko, jak jsem ujel na autě, tak taky prostě takhle narazila do takhle nějaké překážky na silnici a právě on jak v tom stojí v té překážce, tak každou chvíli z toho vyletí ty pár. Jo, a teď se dělá úplně ale tam se vypomněl to. Se s námi nedíval, tak se teď I don't need this shit today, friend. What the fuck? Z toho bude vlastně. Tak to je demence. Yes. Co se stalo? Co to vypadlo z toho?